Jenom ještě chci říct na začátek videa, že Ert ode mě má velký, ale fakt opravdu velký respekt. Za to, kam to dotáhlo a za to, kam to ještě dotáhne. Takže čau lidi, já jsem Dimitri, vítám vás u nového videa. Dnešním videu budeme reagovat na Ertovou písničku, kterou vydal 10.6.2021. Přesně před 8 dny. Dost lidí ji určitě slyšelo. I přesto mi video jste klikli a jste zvědaví, jaký já mám na to názor a co si o tom já myslím. Chci se podívat, kolik to má lajků a dislajků. Kolik to má samozřejmě zhlédnutí. Takže má to 333 tisíc zhlédnutí, což je hodně, hodně dobrý. Mě nebudu říkat, že PTK má míň nebo takhle, to už nebudu říkat, protože si myslím, že to už je zbytečný. Z toho důvodu, že my už o tom víme, že prostě je lepší. Má to asi 3 tisíc lajků, což je opravdu, opravdu dobré. A má to 357 dislajků, což není vůbec nic oproti tomu, kolik má lajků. Jinak Ert má 306 tisíc odběratelů, což je opravdu, opravdu dobrý. Zpěš do komentářů. Před týdnem napsal komentář Ert. Dneska to jsou přesně 3 roky od prvního tracku. Díky všem, co jakkoliv podporují tuhle moji crazy cestu, jsem vám za to nesmírně vděčnej. Pak tady samozřejmě psali ostatní youtubeři, jako je Creep, Pimps, Freescoot a tak dále. To pátý v trendech, co se týče hudby. Takhle, on jako Ert má všechny své písničky v trendech. Jakoukoliv písničku, co vydal, tak je měl v trendech. Takže tak, lidi, konec okecávání a jdeme si pustit Ertovou písničku pod názvem Sny. Jedna duše, 4 stěny a v ní oči, který měli plán. No je dobrý. Neliď máme všechno, co jsme chtěli, stejně světem jsem tam bloudím sám. Bloudím sám. Za sebou cokoliv, na co si vzpomeneš ty. Zlomený srdce je hromada chyb. Všechno to poberu na svoje ramena, zabalím, odnesu pryč. Bezesný noci a bezbarvý dny. Lidi, ty vole, my jsme v 52. minutě a to je fakt dobrý, ty vole. Já normálně se vezmu sluchátka, abych to měl ten lepší vibe. Jo, ty vole, lidi, já se fakt musím si sluchátka, aby to měl ten lepší vibe, ty vole, protože to je opravdu hodně dobrý. Všimáte si toho, že není skoro ani minuta za náma a je tam nespočet mnoho střihů. Všimáte si toho, lidi, co mu ty klipy dělají, tak si dávají fakt záležet s tím. Od nuly do minuty tam má podle mě fakt tak 100 střihů. Spálený plány a rány do zdi. Za hodinu minulo schodím ze skály. Sorry, já chci vidět sny. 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 Chci vidět sny. Sny. Já chci vidět sny. Já chci vidět sny. Až se probudíš, tak mi řekni, co se v tvých asi ukrývá. Já svý píšu po nocích, město usíná. Jsme jen... Ty vole, dobrý refren, nebo počkat, doufám, že to je refren. Hodně dobrý, hodně, hodně dobrý, ty vole. Jako tam, jak spadl do té vody, tak to je fakt hodně dobrý. Já prostě už ani nemám slov k tím videoklipům, prostě jo. To je fakt hodně dobrý a jdeme dál a to zbytečně neokecávám, tak jdeme dál. Tvoje doby, která umí brát. Známe zlý story, sorry, já musím jít dál. Tak mi řekni, co se v tvých asi ukrývá. Já svý píšu po nocích, město usíná. Jsme jen výtvory doby, která umí brát. Známe zlý story, sorry, já musím jít dál. We are nobody who's gonna hit as hard as life. But it ain't about how hard you hit. It's about how hard you can get hit and keep moving forward. How much you can take and keep moving forward.
That's how winning is done. Karty jsou na stole, mý slova náboje, vystřelen z pistole gun. Hádej, kolik to stálo, cash, kolik mám na těle ran. Přísahám, že i kdyby vrátili čas, tak se postavím na start a znova to dám. Tam dole to znám, tam dole to znám. Teď už mě znáš, tak mi řekni, kdo jsi ty. Tak málo času na to sdílet pocity. Asi proto vidím noci bloudit lidi po city. Ty vole, lidi, ten Earth, ten má fakt dobrý místa, ty vole, na ty klipy. Já normálně, on ne to, že má to, co ho baví, ale on prostě pozná díky tím videoklipům nový místa, krásný místa, ty fakt dobrý místa má na videoklipy. Že to je další věc, která by se měla cenit. Že jsou rapeři, který prostě natáčí, vole, videoklipy u svýho baráku, a pak tady jsou rapeři, kteří prostě kvůli videoklipu jedou prostě nikam do prdele, aby to fakt mělo ten vibe, aby to vypadalo fakt dobře. A to cením, takže jdeme si to pustit dále. Společnost cítí ztráta reciprocity. Teď už mě znáš, tak mi řekni, kdo jsi ty. Tak málo času na to sdílet pocity. Asi proto vidím noci bloudit lidi po city. Společnost cítí ztráta reciprocity. Sny. Chci vidět sny. Já chci vidět sny. Já chci vidět sny. Až se probudíš, tak mi řekni, co se v tvých asi ukrývá. Já svý píšu po nocích, město usíná. Jsme jen výtvory doby, která umí brát. Známe zlý story, sorry, já musím jít dál. Tak mi řekni, co se v tvých asi ukrývá. Já svý píšu po nocích, město usíná. Jsme jen výtvory doby, která umí brát. Now if you know what you're worth, then go out and get what you're worth. But you gotta be willing to take the hits and not pointing fingers saying you ain't where you wanna be because of him or her or anybody. Cowards do that and that ain't you. You're better than that. Bombastický prostě, bombastický, jako ani už mě nepřekvapuje to, že Earth má na svých videoklipech přes milion zhlédnutí, přes 20 000 lajků, že ty videoklipy má propracovaný, a to si vemte, že na začátku, dojedete si představit, jaký jeho klipy budou vypadat třeba za 5 let, to jako nedokážu si to představit. Lidi, mějte se krásně. Podpořte Earth, protože se to opravdu zaslouží, dávat do toho maximum, maximum peněz, maximum úsilí, maximum času. Takže ho podpořte, dejte mu like, dejte mu odběr a samozřejmě to samý i mě. A mějte se krásně, mějte hezký den a u dalšího nového videa, který vyjde brzy, se mějte. Zatím zdar.